Afrodita připlouvá na voru, jako by chřípím pronikal parfém. Neviditelný, však všudy přítomný. Po Afrodítině boku stojí Eneas, její syn. Hrdina, v jehož žilách koluje krev bohů i smrtelníků. Je postavy vznešené, ale neokázalé. V držení jeho těla lze zachytit stín Tróje i naději Říma. Eneas svírá v ruce kopí, které tentokrát nezvedne k boji, ale k ochraně krásy a paměti. Dvě charitky tančí kolem nich, zosobňují půvab, štědrost a radost. Jako když si vítr pohrává v růžové zahradě, tak se obě naklánějí a otáčejí. A za jejich tanečními kroky se zvedá vůně květů. Mezi charitkami poletuje okřídlený Amor s lukem. Jeho šípy dnes míří nikoli do srdcí, ale do vzpomínek. Afrodítin vor zdobí růže, Rosa rosensis, symbol rodu Rožmberků, který podle legendy byl počat z lásky bohyně Venuše. Ta středověká báseň již napsal Jakub Kanter roku 1497, vypráví v žertovném a lehce erotickém tónu o tom, jak Afrodita darovala růži coby erbovní znamení rodu, který ponese krásu, vášeň i moc. Dnes se ten dávný příběh znovu vznáší nad Vltavou jako připomenutí toho, že i české dějiny mají své božské kořeny.